No, tak těch 15 tisíc francouzských fanoušků na OTP LOL streamu se muselo řádně zapotit, protože Brut ukázali, že umí taky stompit, že umí předvíst taky skvělý výkon. A v sérii, kde, že jo, když budeme upřímní, tak naše predikce a predikce většina lidí by byla na to, že BKROG prostě seknou Brut 2-0 a Brut pojedou domů. Tak žádný takový Brut berou druhou mapu ve velkým stylu se sympatickým draftem. A teďka, když už nám ukázali, že to jde, že je to možný, že je to reálný, tak nemusíme tady jako dělat houpujem, jako třeba Brut se berou jednu mapu. Ne, oni to dokázali a teďka dostanou tu šanci znovu. A třeba tohle může být jeden z těch prvních velkých upsetů, co dostaneme v LCQ letních MMA Masters. Jo, my máme naději. My teďka věříme tomu, že Brut to můžou zvládnout. Ale počkáme si na ty drafty, ty docela byly zásadní, tým, co měl silnější botlane, tak byl schopný potom se urvat, byl schopný potom dominovat, takže doufáme, že to budou zase naši bruťáci, co si tam jdou ten solidní meč, a možná by právě směrem k tomu měli hrát. Dokonce Peťova Niko půjde pryč společně s tím Jinem, takhle pryč, BK Rogue posílají tuhle kombinaci. Jo, je to jasná reakce na to, co očividně BK nevyhovovalo, a když oni byli schopni vytáhnout třeba tu Seraphine, která byla velice efektivní, tak teďka ta Jhin, Niko, kombinace opravdu smrtící v té 2v2 i s tou silnou Zerou, a to by nejspíš Brut měli banovat z té červené strany společně s Tristánou, tady si myslím, že se nic měnit nebude, může zůstat znovu open, ta se víc junglerou open, že jo, protože teďka BK šli po těchto dvou nových banech, toho Ivarna dál drží pryč proti Zubačovi, to je hodně zajímavý. I BK nemusí být úplně tak lákavý hrát třeba to Sejuani, když je open, protože to si myslím, že může mít náběh pro Zubačova Viega. A že pak po tohle může hledat jeho nejlepší pick, že jo? Champion, který on prostě zbožňuje, solo queue. Ezreal, velkým úspěchu, první mapu, kterou čekolada, tak tomhle piku se BK navrátí. Co teď Silk, troufne si znovu na to Lucia, nebo třeba bude znovu ten Korky? Protože na tom Korkym, když samozřejmě to byl jiný matchup, tak ten Silkový očividně předlou dost víc. Mm-hmm. Já si taky myslím, že tady to bude o tom... Jo, takhle! Takhle! Jo, počkej! Velký komfort je to, žádný Lucian, žádný Korky. I přesto, že to kolikrát během části základní u nás vypadalo, že Lucian bude komfort pro Silka, takhle Blank je samozřejmě ještě o level výš a Zubač je potom uvolněný, nemusí hrát APčko a může konečně vzít svýho Viega. Mm-hmm, jo, je to tak, v tomhle, že jo, právě ten Viego je dost blokovaný to momentální metou. Co BK, ti nakonec lokují Korky, jo, a ten Ezreal byl mojí do botline, takže Korky proti LeBlanc, to bude ten matchup, který jsem končekolat řekl, že bude v pohodě. Jedelech půjde teda na Amumáče ze šampu, radši než tu Sejuani, radši než toho Maokai. OK, máš tam jako pořád, samozřejmě Maokai má dvojitý Včko, takže jenom má takhle garantovaný CC, ty kořeny jsou dost fajn, hodně mě překvapuje. Tahle volba Amumu hodně oblíbený v téhle sérii Sejuani. Zatím takhle ignorovaná a Brut ti získají Miss Fortune, protože si řekli OK, jako v podání MCND to vypadalo silně, to dobrý pick, a když nám dostaneme Jhina, tak ta miska nám může víc než dobře posloužit. Mm-hmm. Ta miska se mně docela líbí, jako ten takeaway, zase na druhou stranu BK Rogue v rámci toho, jaká je meta, tak mají hodně silnou kombinaci, že Korky i Ezreal jako marksman pořád v pohodě, Ammu nám hodně začal vyrůstat, ke konci té základní části se začal objevovat a najednou je hodně populární. V tuhle chvíli jsme dokonce v bodě, kdy Maokai byl open tady, Brand byl open, tyhle varianty všechny by se daly vzít a přesto BK Rogue šli pro Amumu a že jo, když si vezmeme to porovnání se začátkem ještě, kdy Lilia měla být jeden z těch nejžavějších vůbec picků a teďka vůbec neexistuje, tak je to samozřejmě hodně drsný. Mm-hmm. Jo, je to tak. Launa ještě pryč od Huntery, ano, Huntera se neměl tu minulou hru podařeno, ale to bylo proti ten Niko. Tam to mělo vlastně těžší, teďka kdyby mohl podpořit toho Korkyho v té 2v2, zároveň Solar Flare. Dost nepříjemná záležitost pro Miss Fortune. Rel ještě, na tu se Peťo nedostaneme, teďka jsem zvědavý, kterou linku budou Brut countrypikovat, že jo, protože často, ať už máme jakoukoliv verzi League of Legends, tak tam štěstí bývá top lane, anebo support counterpick. Jak to teda Brut vidí, počkají, až se odhalí celá botline, já si myslím, že to bude asi Hades, co si tady pěkně něco naslepo a pak právě znovu si chceš zakládat na té silné botline. I z toho, co jsme mohli vidět, tak si myslím, že ta dvojice Handsome D Huntera
je víc napadnutelná než Howling a Howling je prostě moc dobrý. Addis si pěkně nára, což může být trochu riskantní na blind pick, ale Brut tady si prostě věří i v rámci to je LeBlanc společně s Viegem, vůbec se to nebojí a ten last pick za mě správně bude ponechaný pro tu botlane, aby Brut znovu tam mohli nakopnout celou tu hru, jako jsme viděli v druhé mapě. Já s tím 100% souhlasím, jak říkáš, nar možná může být riskantní, ale o to po to zatím vůbec nebylo tahle série, tam to nějak oba dva týmy zvládali a bylo to o tom botu a možná z tohle důvodu BK Rogue, vzhledem k tomu, že se jim nedařilo v té poslední hře, tak posílají Hans Samdiho na Ezreala, Hunteru na Rakana a klidně by to mohli otočit do té vrchní části, nebo minimálně do midu s tím Korkym. Uvidíme, co tam najde Howling Jax. Pořád varianta, je to šampion, který pořád je víc než OK. To se tak často nedostáváme, ale tady pro ně Howling půjde. Peťovi, že jo, signature supportu, Alík, nauťák. Nám tam takhle zbývají. Znovu bys mohl stavit nějakou ranged dvojici, kdyby Peťo šel po něčem jiným než ta Niko, ale ta Niko, to ta Serafin, že bys takhle okopčil od BK. A získá se na svou stranu Petě Stecká třeba Mili, ale to tady úplně neplásneš k Miss Fortune, ale Serafín na to bombo kombo proti Rakanovi, který nemá úplně jak moc dobře jí vytrstat na ta lane face, to může být velice fajn. A vzhledem k tomu, že Brut zatím neměli úplně toho čampa, který dá ten fight dohromady, má tu velkou ultimátku, že jo, je tam Gnar, ale samozřejmě tam je to podmíněný tím, že má tu formu, že Addis v pozici, tak Brut mají teďka tu Serafín, která to může takhle dát dokupy. Hodně cool za mě a zase se nám projevuje to, že Peťo je schopný zahrát tyhle postavy. Zdravě na tu Viego, LeBlanc, mid jungle dvojice, protože to je pořád poměrně riskantní, že tam Brut takhle poslali. I čekovat pořád counterpickoval tu LeBlanc, protože si navolil toho Korkio. A Brut v to zkrátka věří a zubač na Viegovi v rozhodující hru. Tohle bylo tři série, to já si se radostí nabídnu. Já myslím, že se nám to hodně zamotalo, že opravdu i ty drafty jsou hodně odlišný od toho začátku, od toho, co bychom třeba čekali, od toho, co je vnímaný jako meta. Brut mají LeBlanc, mají Viega, na druhé straně je tam Jax, vracíme se k tomu Rakianovi. Jde vidět, že oba dva týmy pochybily. Vidíme, že oba dva týmy prohráli jednu mapu, že nebyli úplně schopni vzdorovat. Dále vidět, že i určitý prvky fungovaly a že to skutečně jedna jedna a že jsme skončili teďka v tom posledním rozhodujícím zápase, kdy samozřejmě dvakrát vyhrála modrá strana, jednou BK Rogue, jednou Brut, ale myslím si, že teďka to může jít všechno stranou a půjde jenom o to, kdo to teďka dá líp dohromady. Jo, přesně, teď to musí Brut prolomit, to zatím ty výhry Blue Side v téhle sérii a s čím jiným než Bošna Viegovi. I myslím si, že Silk se dostal do té série, to první hru byl hodně off, ale ta druhá mu se dala líp s Korkym a teďka Silk má svou LeBlanc, což je pick, který se nám ani neobjevuje v každém draftu. A tady se budu řekli, že LeBlanc bude ta správná volba a že s ní můžou pořídit v téhle mapě. Dámy a pánové, před námi může být skvělý moment, ale Brut teď musí zabrat, pořád to bude hrozně těžký porazit BK, protože ano, druhou mapu si zvládl, Brut byl skvělý, přehráli BK kompletně na botlane, ale obávám se, že ta třetí mapa, tak tam BK nedají tolik věcí. Brut jako tu mapu předchozí a Brut budou muset se sakramensky zabrat, aby dokázali tuhle sérii proměnit, ale sami sobě dokázali, že už to jde. Že je to možný. Že můžou porazit pětku z LFL. Teď to jenom musí udělat. Dvakrát za sebou. Stačí ho porazit svého soupeře ještě jednou. A je hotovo, bylo by to samozřejmě hodně cool. Zase na druhou stranu, kdybychom měli být realisti, tak BK Rogue obdrželi nečekanou prohru. Mělo by to znamenat, že se víc schopí, že se víc dají dohromady a budou hrát teďka o něco rozumějí, řekněme. Jo. Je to tak. Zajímavostí, mimochodem, Tome, že ve skupině B všechny zápasy skončily 2-0 pro favority. A ve skupině A, kterou sledujeme, tak BK Rogue hrají s Brutem 1-1 a Team Refuse hrají s týmem Echo Academy 1-1. Což je tým, kde je Sam Mike, což je docela zajímavý. Jo, jo, to je hodně cool, to máme regular zásob ze Sam Mike.
předtím, že jo, jungler na naší scéně, ale pak swapl do midline. Já jsem ho zapomněl zmínit, když jsem zmínil ten hráč a taky jsme se Saverem se Saverem z Game Space, který prohrál 0-2 proti Eintracht Spandau. Extrémně těžký soupeř, jako co si budem, tam ty očekávání byly nastavený. A co jasně, vítězové, jarní ML Masters. A když je to tým, který mu se teďka nedařilo zas tak moc v tom domácím splitu, tak rozhodně na ně náže nechceš, Rylech najde zubače s tím kvéčkem. Prostě po tím nepřichází, vypadá to, že Rylech s tím nastakoným konkurem bude moc hrát tu 1v1 zubač. Se snaží hrát, nemá už jak, co ten healing, co ty cooldowny, zubač. To nakonec neuhraje, First Blood získává Rylech se svým amumáčem. A tady byl prostě, věděl, co si může dovolit a šel do toho. Myslím si, že ta individuální síla amumáče v 1v1, nebo i když se můžeš třeba healovat přes dvojitý Bčko o více soupeřů, tak je hodně underrated. Je to něco, co samozřejmě nechceš úplně využívat, není to úplně ta nejvíc dominantní část jeho kitu, ale nenadarmo tady teďka Rylech vysypal zubače, nenadarmo si odnáší poměrně jednoduchý Frostblood a je to škoda, no, je to kill, který se nemusel stát, kterýmu bychom rádi předešli, ale budeme s tím muset teďka nějak žít. Jo, je to tak, zubač zkoušel z těch raptorů dojeneme jungle, ale tady nepořídil na topu na dis. V nějakých tradech už proti Howlingovi, spal Potion. Ale hraje agresivně s Graspem. Pořád jenom protáčí to kvěčko a když naskočí na se najde nějaký damage. Protože toho Gnara je potřeba potrestat co nejvíc, pak to pro toho Jaxe může začít být trochu těžší. Na medu, malý CS vedení pro Silka a první TP resety takhle přijdou. Zubač se ale stejně zvládl dostat do nepřátelské jungle. Šel prostě jenom z Raptorů, do své bocaje na dva kempy a pak pro Redko a ten invade, už Zubačovi vyjde. Tohle BK nemají jak pokrýt a líbí se mi jak zubač. Ano, dostal solo kill od enemy junglera, ale to neznamená, že teďka leze do své jungle a bude dělat, že neexistuje. Zubač leze znovu do té enemy jungle a krade red buff od Rylecha. Jo. Zubač se musí držet toho svého plánu a musí dělat to, co dělal doteď a souhlasím s tebou. Je to fajn, je dobrý to takhle vidět, že se z ničeho neleknul, musíš pokračovat. Mezitím na botu ten matchup. No, Hero, Peťo jsou schopni tlačit, ale nemají teda úplně mnoho many, navíc se Peťo tady trošku vytáhl. Je schopný se dostat pryč, navíc ještě healuje, nachází Snare a Handsome D. Dostane nepříjemný poškození. Jo, tohle je docela fajn pro Brut, mana ale dochází. Tady jungler, týmu BK, Rylech to obchází. Co Hero, ten to může otočit ještě dřív, než tam dojde Rylech, ale Brut nemají moc času. BK to celou dobu bejtí, už je tady amumáč, Hero ví, že z tohohle se flashem nedostane ven. A Brut přichází o svého marksmana, druhý kill. Pro BK takhle v páté minutě. Silk za dobrý trade na medu, ale už je bez many, takže Čekulat ví, že teď může mít docela pohodičku, než Silk půjde znovu do báze. Ale ten trade, kolikrát by mohl být podobný, jestli Silk ze sebe vypotí ještě trošku many, mohl by klidně najít svého soupeře na low životech, což by ho potom mohlo posunout do nějaké rozumné varianty směrem do bezpečí. Co teďka Hades proti Howlingovi? Hades má Megu, promění se, ale spíš to bude takhle jenom pro trade. Potom se stáhne. A BK, taky Rylech byl, že se rád podíval do jungle, zubače. Zubač teďka vybíjel teprve z báze. Takže dobrý timing, pěkný invade. Howling má level 6, Hades v meneformě, musí dát pozor teda na Romu, ale spatřený tou dobrou vardou. Tomkaři. Hades se takhle stáhne, pozdraví Hunteru, dá mu nějaký damage, ale Huntera má svoje spůráče, až příliš daleko i Brut. Takhle na to reagují, ví, že Gnar by mohl být v nebezpečí a Hades se tady pohlídá, Peťo, společně se Zubačem. Jenom jediný cíl teďka z farmy tuhle vlnu, nemůže vdojem toho, ale BK si říkají, OK, nebudeme hrát žádný dive, enemy to očividně, tohle mečují, tak si získáme grabíky. Grabíci jsou fajn pro BK Rogue a to tempo teda tentokrát na jejich straně nepříjemný, takhle dva killy, co má Rylech, ultimátka za půl levelu a mamu proti Viegovi je poměrně funkčním pickem.
můžeš ho trefit kolikrát omylem tou ultimátkou, Zubač bude muset tancovat. A bude muset tancovat teda ve velkým stylu, protože většina jeho soupeřů má možnost, jak si s ním poradit, a nebo mají možnost, jak odskočit pryč. Jo. Je tam Valkyra, je tam Arcane Shift, je tam Leap Strike od Howlinga, je tam Counter Strike. Obecně tady Zubač bude mít hodně nepříjemný a bude to extrémně o jeho týmu, aby ty situace pro něj setupovaly. Mm-hmm. Jo, proto Jordos jsme byli i zaskočení tím, že ten Viego Sobam přišel vysoko. Naučil Viego třeba jako reakční pick do té Sejuany, nebo něco takhle podobného. A když ano, nakonec je tam Omu, který ti vlastně jako nějak moc nevadí, když má nepříjemný CC, tak pak je tam hromada mobilních cílů, který je těžký udržený, jenom jít získat ten possession Zubač na Hunteru. Questul, celk se tam taky dostane Hunter, ale skočí na Ansem Dio. Chain, trpí Marksmana, dobrý bullet time botlinka. BK je zahnána pod vlastní věž a když budu získávají kill, tak nachází normál poškození, teď ale ta otočka. Zubač mu víc mazán, Peťo ví, že nemá životy, ví, že tady nemůže flashovat. A nakonec jsou to BK, co získávají další kill na botlane Čikolat. Ten ještě to dělá těžký Silkovi, jsou procházení zpátky na midlane. Bohužel BK Rogue nachází další situace a bylo to o tom začátku, kdy HunsMD i Huntera byli schopni oba přežít. A potom Rilech s levelem 6, o level víc než měl Zubač v danou chvíli, mnohem použitelnější, zapíná svůj Curse of the Sad Mummy a vyhrává situaci opravdu. V tuhle chvíli je to hlavně u junglerovi, týmu BK Rogue. Navíc ještě po úspěšné situaci na botu získá pro svůj tým takhle draka. Jo, je to tak, Rilech je tuhle hru výborný. Přímo má čempy, který takhle Zubač má rád. Dneska jsme ho na něm mohli vidět, ale Rilechův Amu ten je teda víc nebezpečný, než by si takhle mohl zdát. Budeme se to Amu piku. Třeba se nám začne i na tou sedužího malou KM tuhle hru. Takže trade na topu, na dis. Naskočen od Howlinga, ale teďka nemá skok, což znamená, že ztratí víc než půlku svých životů a není dost silný, aby to v nějakým větším měřítku opětoval svému oponentovi. Timbrut budou muset najít někde nějakou cestu, v jungle už to nevypadá úplně dobře na topu, Howling taky dělá hodně dobrou práci na Jaxovi a možná to právě bude muset být Silk. Kolikrát hrdina svého týmu. Je to ale už v tuhle chvíli poměrně dost do kopce. Teleblank navíc, Čekolat určitě má taky hodně nahráno. Je teda schopný koupit nějaký Marko, přežívat, dostat se na Phage, tradeovat vyrovnaně a zároveň vyrovnaně farmit. Tohle matchup teda zatím toho probrut moc nedělá. Jo, Quirky v tuhle chvíli na půl do toho budu zra, že jo, máš hápka z Phage, máš Marka z Mantlu. Jsi hodně v pohodě. Takže Brut, když ho bank farmí vyrovnaně, tak to není úplně to, co by si sliboval toho piku. Viego pozná do 1000 goldů. To je fakt dost. A Mumu na Leandris, ten může mazat, klidně i Zubače si myslím. Docela v pohodě. Je teď mega silný a BK přibírají ten tlak na botu. Taký pěkný vedení pro Handsome Dio. Na Sheenu, na Týrce, dost manej, může vesele spamovat a poukovat botlinku týmu Brut. Rilech teďka do topside. Tuhle 2-2 Brut rozhodně hrát do toho silného Mumáše. Nemůžou Adis mazat se Megu, ale Rilech na Leandris a se vším připraveným, to je prostě příliš. Uvidíme, co další důležitý objektivy, jestli se eventuálně Zubač bude moci nějak vrátit. Ale mít co říct, protože zatím to úplně dobře nevypadá. Dobrý timing od Howlinga, ale ten Counter Strike tam nepadne a naopak Adis může aspoň trošku zkusit vrátit. Tohle ale je další sada grabíků, kterou Rilech teďka bere. BK Rogue vypadají, že jsou zpátky v kontrole téhle hry. Jo, je to tak, Howling taky takhle na keričku, že jo, hodně fajn celkově. Howling má množstvo oblibě, víc agresivní picky a je prostě takhle velkým taunem pro svůj tým, takže Jax je něco, co mu určitě může svědčit. Gnar, Viego, Miss Fortune, přijel to takovýcí postavy, takže tady ten Counter Strike má solidní hodnotu, Čekolat takhle bez problému tradí proti Silkovi, Silk musí do báze. Nemůže na lence takhle zůstat, což dá šance Čekolady třeba tlačit na nějaký ten plát. Zubač nenakoukne do žangle. Mimo BK, ale nic tam nenajde. No, ztrácí těch 1000 goldů. A takhle v součtu
Už je to bych 2500, ale vidět to, co jsi zmiňoval, tak se potvrzuje BK. On co byli zaskočení tu druhou mapu, tak to dostali zpátky do klidu. A teďka jenom prostě nám předadí svoje individuality, svoje schopnosti během lane phase. A dostávají se kousek po kousku do pořádného vedení. Jo, ještě samozřejmě není nic rozhodnuto, ještě samozřejmě Brut můžou najít situace, ze kterých vybodují výhody, ale BK Rogue vypadají mnohem vážněji, vypadají, že opravdu si uvědomili svůj přešlap a že ho nechtějí dále opakovat a najednou jsou to všichni, kteří jsou v těch pozitivních zelených číslech. Znamená to, že samozřejmě mají výhodu. Za minutu je drak, to taky samozřejmě bude ukazovat o tom, v jakém stavu ta hra je, jestli Brut budou schopni kontestit, jestli vůbec budou chtít hrát, nebo jestli BK Rogue si tenhle objektiv pohlídají, protože Brut se zatím k moc situacím nedostali. Jo, je to tak, znovu, že na ty killy ty hry mají dost podobný průběh, v té první hře to byly BK, co takhle získával kill za killem a Brut měl jenom něco málo, to druhou hru to naopak byly Brut. Co dlouho nedali, nepustili BK k žádným killům. Teďka ale zase zpátky na straně francouzského celku. Tak na těch linkách Silk není prostě ocelný, aby to našel nějaký velký trade. To je ono, to bylo jako Mimic Distortion Chain. Jo, tak čokoládu jim ubereš téměř půlku životu, ale to prostě nestačí. Čokoládu si vysvěl sustení s tím fleetem. A Silk to takhle má hodně těžký. S touhle Blank. Byl to pick, který přišel hodně vysoko v draftu a nevypadá to, že by zatím úplně přinášelo oce i s tím věkem, že jo? To byla ta dvojice, která nás dost zaskočila. A dost něco, co jsme úplně nečetli. Ale Brut nebyli schopni tyhle picky zatím dostatečně utilizovat. A není to samozřejmě lehký, že jo? Jo, je to možná maličko zvláštní, že pro to Brut šli. Protože to může maličko vypadat i zoufale a přitom si vyhrá tu poslední hru. Tím, co by se dalo považovat za standardní metakompozici. Každopádně musíš to teďka hrát, drak ten už padl a BK Rogue. Vypadají, že budou schopni odvést všechny svoje hráče do bezpečí. Jo, jsou ten Ocean, takže můžete boskenovat nějaký ty QR-ka, takže přece nám dorazil. Takhle díky tomu, že budu zvládli tu druhou mapu. Co si zkouší další trade do Čekulat, ale to je ono, to jsou všechny cooldowny a Čekulat není ani trochu blízko k tomu, aby byl tady v ohrožení života. Musel se vydat do báze, obávám se, až tam přijde Triforce, tak to začne být ještě těžší. Ale to tam snad celá ještě nebude, jo, je tam jenom sekírka zatím. Čekoláda. Samozřejmě koupil do týrku, má týr a boty, takže to chceš nějaký ten čas, hero. Je na BTčku. Peťo, jen teda, že oba mají dobře skvělující supporty. Samozřejmě budu dělat trochu něco jiného, ale na botu to nakonec za stolik akce nebylo. Howling ten opakovaně tlačil na Adise, vyhrál ty trady a teďka se dostane i na tu věž a získá celý first pick pro sebe. Najednou výhoda pro Jaxe, 600 poskočí na pořádných 1200. Tam teda tady ještě podpoří Howling, Adis se tam vrátí, ale toho by mohlo litovat. Howling už to rozjíždí, ještě jedna rotace cooldownu, poslední hit. Howling získává svůj první kill a BK a ROG jdou do vedení 4000 goldů proti týmu Brut. Jo, je to hodně nepříjemný, protože zase to betá sidelinka, kdy Howling bude utíkat teďka s tím killem, s tou věží navíc. Měl být hodně napřed, co Sam D na botu dostává podporu teleportem a nejenom jedním. Je tu Čekolad, je to jo. I Howling. Baš to zkusí otočit, Ankor proletí ten possession, aspoň ten bullet time. Dole si Čekolada, poslední si život Silka, přece získá ten kill. A Brut nejdli aspoň jeden za jednou v téhle situaci, teď ale nahání Howling. Ze strany jde i Rilek, ten má úplně všechno, má flash, má ultimátku Silk. Jde řekou, má tam ještě distortion, nakonec Silk flashuje ven. Snaží se utíkat, tohle by mohl zvládnout. Brut ze solidní unikovou misí. Předtím amumáčem. Tak jsou schopni přežít a na to, že tuhle situaci bejtil. Ten SMD, protože on odhalil někoho tím Sense Fluxem. V tom keři. Stejně šel dopředu. Byly tam ty teleporty v záloze, ale to nebylo dost, aby VK a ROG zvládli získat něco extra z tohohle playa, bylo to jenom kill za kill. To je pořád ale v pohodě, v rámci toho, jak je ta hra rozehraná. Kill takhle pro Silka, samozřejmě díky tomu LeBlanc bude napřed a bude nejspíš mít větší možnosti, jak hledat ten burst, což
By samozřejmě bylo fajn, kdyby si měl odpověď minimálně potenciální na Čekoleda nebo Hansam Dio. Jak jsme říkali, je to těžký, jsou tam ty defenzivní varianty, můžou odskakovat, budou mít před sebou spoluhráče, ale LeBlanc vždycky může být kreativní a vždycky může hledat ty specifické angly. Mm-hmm, jo, jako mají tam ta 0 z pane bodky, ten damage je obrovský, to je potřeba si hlídat. Howling, stejně ty chainy přijdou, bude tam stun, Zubáč pokračuje na Heartbreaker, ale ty chainy jsou trefený, Silk tohle zahrál fantasticky a Brut nachází dobrý odkyt na topu. Kill půjde pro Zubače, takže my jungle dvojka, týmu Brut se dostává trochu zpátky do hry, Adis proti čtyřem hráčům, to bude mít hrozně těžký, dostane Bandagedos, aby smazán Handsome D na Killing Spree a DK a ROG si k tomuhle killu odnesou ještě celou tier dvojku na botu. Mhm, a pušuj dál. Nebudou se ničeho bát. Brut, úplně nemají moc možnosti, Petr bude hledat, ale svoji ultimátku nakází jenom Rilecha, to není dost. Teda ještě vytaženější než by měl, ale má hromadu skoku do bezpečí. No, tady to BK ještě zvládli. Trochu najtovali tu věž, ale Silku je to aspoň dalo čas. Získat tuhle topovou tý redničku i z Bounties. Takže budu si trochu přilepší, co se týká peněz a na midu vyrovnáno, ale na botu nám ta výhoda hodně vyrostla. Handsome D vede skoro o 2000. Třikrát Triforce pro BK. Tak jim to pěkně ladí v inventářích. Budou tam ty double muramany. Dost brzové hře a ta expoze v té midgame, co přijde pro Corkio a Zrila, bude obrovská a bude dost obtížný pro Brut se s tímhle pořádat. Mm-hmm. Brut v takovémhle deficitu musí hledat nějaký rychlej catch. Rychlej delete, ale on to dostatečně rychlý prostě není. Ta MFka to tady má mnohem těžší než v jiných hrách. Není tady pro ně ani úplně moc setupu, maximálně ta Anchor. Ale o koho ji odrážet? Těžko říct, ta iniciace taky hodně slabá v té kompozici, co Brut mají. Budou ale zkoušet past a dostanou za to takhle naspět. Poměrně hodně poškození a BK Rogue půjdou hrát svýho třetího draka. Tady není pochyb o tom, že by to měl francouzský zástupce chtít jít. Jo, je to tak Howling. Už je to po tý dvojku, ale má pořád teleport, nejprve se bere věž. Pak může klidně i portit do za týmu Brut. Brut sebrat to Drakea, otázka co pak ten fight. Recall, bo tady se je zrušený. Draka, mají sice Brut, ale za jakou cenu? Jedna to stojí život. Ještě obrovská ultimátka, kterou najde Rille, chytá dvojice hráčů. Peťa z toho stojí život, celk ještě zvládne vyskočit. Ale Brut se dál propadají na goldy. Díky ROG k tomu sebral ještě tuto pověž, takže to je tu na peněz. Za prvního Drakea. To ti rozhodně za to nestojí. Mhm. Tohle... se nevypadá, že se úplně vyplatí, Handsome D už pushuje. Tohle midlane a zase je to Silk, je to Zubač, ale co dohromady zmůžou jejich šampioni. Nějaký damage nacházíš, Silk to docela i přehání a nakonec ty životy jsou takhle vráceny. Zubač nemá jak se zapojit, nemá co by vymyslel. BK Rogue, a nakonec nejsou vůbec potrestaní. No jo, BK se jenom veselý vydají back, 7k ve vedení. Poslední výhoda tady není očima, když jsme se mohli natknout pro druhou mapu, tak tady bohužel v té mapě třetí se opakuje scénář, který je dosti podobný. Mapě první, Howling se urval a to je teďka velký vykřičník, ten má úplně největší vedení. Vzhledem k tomu, že tam sebral ty solo lokální goldy z této pole tier dvojky. Je tady neskutečně nabušený Jax, co přichází do té midgame a BK ano, nemají cloud solo point, ale draci tě vážně nezajímají. Ti už pracují jenom s tím vedením na gold, co to mají a francouzská pětka se brzo zaměří na toho Barona Ashura, který je takhle před nimi. Mm-hmm. Baron Ashur kdykoliv může být začit. Protože BK Rogue mají možnosti otáčet, mají možnosti bránit na tým Brut. Nemají moc vize. Nějakou víc vzadu, ale jakmile se zapušuje ta topside a top lane, tak už to pro Brut bude hodně nepříjemný. Zároveň Howling může pressurovat ze strany. To je ta síla na feedě Neotexe, který je 2,6 tisíce napřed na tady se, jestli mu tady pošle jednu pecku v té miniformě, tak Adis dostane za půlku. No, Howling to tady jednoduše vyřeší, Adis se promění aspoň do té Megi, s ní neodskočit, takže dobrý, žije. A
Ale demonstrace síly, kterou teď Howling rozhodně má. Perfektní CC lock and SMD ještě s tou True Shot, Banáží Silk. Byl tady přichycen při recallu. A BK to rovnou otočí do Barona Ashura. Zubaš se tam zkusí nějak procpat. To je jediný, co si BK musí pohlídat. Zubaš má flash, má Heartbreaker. Způsob, jak se dostat do toho pitu, by tam byly. Vizila teďka nemáš. Pantera rutuje. Zubaš by mohl být smazán. Je tady Howling. Ankor, ta proletí na prázdno, Zubaš se tam snaží dostat. BK ho nepustí. Naprosto respektu rozhodnutí od Zubače, protože tohle byla poslední šance na nějaký comeback získat tohle Barona. Zubačů život už jedno, ale to se nedaří. Brut ztrácí ten objektiv a vypadá to, že BK by tuhle sérii nakonec po tom, co zaváhali tu druhou mapu, tak teďka třetí znovu patří jim a měli by tu sérii vítězně dokončit. Vypadá to velmi dobře. BK Rogue už mají dvě hodně najetované věže, který by teďka měli padnout midlane neubránitelný, tam je Hunt Sama D. Ezreal si s tímhle poradí na jedničku a ta spodní věž. Přestože Silk se snaží, tak bude padat v zápětí mezi tím i inhibitor na midu, aby toho nebylo málo. A na topu taky tam je Jax totiž. Je to tak, báze. Umbrud se rozpadá, Aris. Už něco málo hledal, ale tady nemá jak to uhrát, silný Howling se připojí teďka se zbytkem svýho týmu, třetí inhibitor. Každou chvíli měl být pryč. Jsem být ještě Dešvain. Brut jenom pod svým Nexusem. A Nexusem věže mi to je poslední, co je brání, ale 6 grabíků dopomáhá v tom, aby tady mohli BK jednoduše pušovat ty další věže. Padá druhá. Kdykoli. Měl žádný teleporty. Je to Howling, ten se zapojí. BK už toho mají dost a chcou tu sérii ukončit tady a teď. Tady si, že bude mít znovu Megu, ale bez filtu mátky, bez flashe. Tady nemůže nic vymyslet. Hero, mám bullet time, to možná pomůže vyčistit jednu vlnu, ale proti těm baronům ofony minimum to bude rozničičký rel. Půjde jen. Petě bude smazaný ještě předtím, než zvládne, co bude půjde dělat Howling. Roztočí svou palici. Zvládne do rezeta, kde se Huntera ještě proběhne zbytkem Deptalského týmu. Vyběhne z bullet timeu. Bruce tady rozpadají. A když nám kluci z Brutu předvedli fantastickou draw mapu, tak BK a ROG jsou zkrátka moc silným soupeřem. Vyhrávají nakonec tuhle sérii a budou pokračovat dál v LCQ. Pro Brut, bohužel s touhle prohrou letní sezona končí. Ale dneska nám budou předvedli víc, než jsme mohli očekávat. Skvělý druhý zápas. To jsme se mohli zaradovat, to jsme se tady mohli usmívat, jak se Brutu daří. A i to si myslím, že je skvělý a je pěkná vizitka toho, že Brut tady byli schopní vyzrát na pětku z LFL a to se jen tak někomu nepodaří. Jo, nezlobíme se. Vůbec se nezlobíme, na tým Brut předvedli solidní výkon. Měli to těžký, hráli proti pětce z Francie, která je v půlu 2, jeden z těch nejsilnějších týmů, co v téhle části na nás čeká, a 2-1 je víc než v pohodě. Jenom jeden tým to může dokázat, nebo jenom jeden tým z těch underdog týmů, z toho půlu 5, ještě bojuje Refuse proti týmu Echo Academy, že jo? A i kdyby Echo Academy prohráli, tak společně s Brutem budou zatím jeden ze dvou z 8 týmů, kteří byli schopni urvat tu mapu, což my jako Miner Regiony takhle bereme úspěch. Jo, je to tak. V rámci tohle může mít hrdí a pyšní na tým Brut, že tady opravdu nechali všechno, co jenom mohli, a byli odměněni vítězstvím v té druhé mapě proti týmu BK a ROG, ale bohužel s Brut se tady loučíme pro letní sezonu a Brut už se budou teďka připraveno přemýšlet o tom, jaké budou mít plány pak do toho zimního, do toho třetího splitu. Mejka, než můžeme mít trošku delší pauzu, ale pak nás tady bude čekat BO3 mezi Unity Esports a Atleta Esports, Nightpoint 2, taky od těch 8 nebo možná trochu dřív poběží pak ten souboj DNA proti týmu UKM, takže tam můžete jít zafandit i Dynamo, tam se na vás budou těšit Goxy společně s Karasem, ale my s Feldou si ještě dáme teda zápas Unity proti Atletě, takže spíš trochu delší pauza, poslední Mastercard akce zápasu téhle BO3 a pak už půjdeme fandit týmu Unity. Budeme brzo zpátky.